V dnešním videu si zkusíme natěžit co nejvíc jako prostě diamantů a asi gemů, protože já jsem poslal mý sestře 1 milion diamantů, aby mohli jít do trendu. A jak koukám ale mě do mobilu, no tak má 24 000 tečka něco. Ale pojď. Tady vidím, ale ty nemáš 100 000. Počkej. Běž do té truhly, tam máš určitě... Ne, nemáš tam nic. A proč to má? Mě to tam vždycky dával několik tisíc. Pojď do jeskyně. Jo, už tu budu za. Jo, pojď. Je, to taky. Máš tady to odemčení. Ne, já potřebuji jednu hraní. No. Tak já těžit v normálním světě. Já půjdu asi... Mám být odděleně, abys mi se slouží. No, tady jsem tvůj. Ale? Počkat, já vám ukážu mé super na světě. Aha. Máš rainbow. Jo, mám rainbow. A koukej, já mám tak nejsilnější pet. Je rainbow takový rainbow dog basketbalový. Já jde pro diamant. Jo, je pro diamant. Hej, tady za tebou. Nice. OK. Zaházíme si něco. Nechci házet, já chci prostě diamant. Tome? No. Vlastně se mi vybrat tady dárečky. Ale vážně v tom normálním světě se nevyplatí těžit diamanty jedině tady. Tady je reálně maximálně, co můžeš dostat, je reálně tak 1000, když máš 10krát 3 diamondy. Já nemám moc diamantů. Počkej, pojď za mnou. Já jsem úplně vzadu skoro. Jo, já už to vidím. Já to co s tím je? On se napojil asi nějaký můj friend. Co je zbra? Počkej, bro. Já se budu moc koupit další kůžko. Vejskané koň. Koupit koň. A jako to jde. No, zajde. No, tak jo, za chvíli budu mít asi 100 000. Mám 400 000. Počkat, ale na to nepotřebuješ 100 000. A co potřebuju? Jo, tu hodinu. Kde vážně? Nějaký dary? Počkej. Mě to dalo 18 000. Tam několik trilionů máš, 100 trilionů máš víc než já. Ale coiny jsou reálně skoro k ničemu. Ale já jdu kupovat pety. Když to mohl prodat. Počkat, já si budu upgradeovat. Nebo kde se to upgradeuje? Ne, to je teleport, no. To je za pár tisíc. Co je novýho? Já se teleportnu do town. Jdu koupit asi tady ten. Počkat. Jdu do forest. Jo, tady se upgradeujou. Vypár. Tady já mám. Pojď. Nice. Ježiši, pár tisíc. More diamonds. Mohlo stačit. Doufám. No, pořád takový ty Já tu budu gambit. Rare!
Jo, Mage, já jdu za tebou. Já se k tobě teleportuju. Hello, bro. Další rare. To je geniální. Asi si přečetl moje jméno Oxy YouTuber, protože tam je napsáno YouTuber. No takže si víc dostanu. Hej, co se stalo? No říkej, že... Já jsem to omylem kancelnul. Hej, koukněte se zpátky, co jsem udělal. Ne, neříkej, že jsem mu to omylem kancelnul. Já mu zkusím poslat znovu trade. Počkat, kde? Hele, to mi nabídnou. Confirm. Jo, counter. To se vyplatí? Jo, to jsou určitě. Jo, tak to je dobře. Menší negativ. Hej, proč? Ale já ti pošlu trade, jo? Jsi nějaký diamant? Jo, 3 milion diamantů. Už jsem ti dal. No, to je mě. Počkat, dám ti pár tisíc, jo? Já ti za to dám, moje nádherného to ti nedá. Hej, bro. Já ti dám moji krávu. Já tady moji krávu, ti dám. Za kravičku přetěží 7, tak ti dám 7 000 diamantů. Jo? A kdybych dala 11 trilion? To nemám. Tak, Ready. Ne? No. 7 K. 3, 2, 1, ready. Jo. Nádherné, já ti dám moji krávu. Děkuji. Tak já jdu otevírat další vajíčka. Tak děkuji. Možná bychom mohli začít. Nějakého 4 hlavního. Hej, Alen, začneme sérii od Pet Simulator X s mojí sestrou. Tak jo. Je very Jo, good. počkej, já mám další gold. Počkat. Pojď do tréninku. Počkat. Já jdu prodat na tvoj. Alen, Do tréninku a zráty úplně nahoře, jo, to svítí. Ale počkej na mě. Počkej na mě. Jo, dej normal server. Počkej na mě, kuříčky. Už se nám to načítá. Nice!